Kateřině Šrámkové se v roce 2000 podařilo koupit v dražbě barokní zámek Loučeň, nebo spíše to, co z něj zbylo. Posledními majiteli objektu z počátku 18. století byli totiž Turn taxisové, kterým byl po válce zkonfiskován. Jeho interiéry byly vybrakovány a zámek sloužil postupně jako škola, učiliště s internátem nebo hotel. Zámek byl naštěstí provozuschopný, takže se tady mohlo vytopit i svítit, i tady tekla voda a všechno, nicméně v podstatě bylo potřeba udělat všechno na to, aby zámek sloužil tomu účelu, jak ho máme dnes. A tak se Kateřina Šrámková se svým týmem pustila do velké obnovy a rekonstrukce. Bylo to v podstatě prvních 7 let seznamování, objevování, přípravy projektu, kdy se nám povedlo získat financování celkové rekonstrukce zámku s pomocí fondů Evropské unie a potom od toho roku 2007, my jsme otevírali 7.7.2007, vybudovali jsme zámeckou expozici, vybudovali jsme ubytovací kapacity a v zámeckém parku jsme postavili 12 labirintů a bludišť. Dnes patří zámek Loučeň mezi nejnavštěvovanější české hrady a zámky. Máme skoro 200 000 návštěvníků ročně a máme zámecký hotel ze 120 lůžky, kde lidi přijíždějí na víkendy, na prázdniny, dovolenou s dětmi, nebo tady probíhají svatby a také firemní akce. A jaké jsou další cíle zámecké paní? Ten zámek tady stál před 300 lety a naše poslání spočívá v tom, aby tady byl ještě za dalších 300 let, až my už tady nebudeme. Kateřina Šrámková získala v soutěži ocenění českých podnikatelek 2018 cenu ČSOB Výjimečná podnikatelka.